Zastravu a zabudu.
Vyspal jste si dobře? Nic moc. Pamatuju, pálila mě žáha, tak jsem zašel do kuchyně pro sodu. Ono jí tam je vždycky dost, mezi náma paní Rita jako kuchařka se moc nevyznamená, tak každou chvilku je někomu blbě. Hello, pánové, nejsme tady proto, abychom hodnotili kuchařské dovednosti, jedíme kornelové. Děkuju, stěhnosti. Tak, co jsem vám to ještě chtěl. Kolik hodin jste se probudili? Zrovna opíjeli druhou. Jo. A co jste dělal pak? No, šel jsem se podívat do pokoje pana Horvela a on tam nebyl. Jakože vůbec nebyl doma? No, v jeho posteli ho nikdo nespal. A nemohl, řekněme, navštívit svůj chod? Ha, no, ty vás to ani náhodou. Paní Rita ta by ho hnala, kdyby na ní vlez takový stav. A tamhle Charlieho, jste viděl odcházet? Ne, neviděl. Já jsem spal tvrdě, mě vlastně probudil ten výstřel a následně ten výbuch. Co jste dělal pak? No, jak jsem byl v těch podlíkačkách dámy, prominou. Utíkal jsem dolů po cestě a naproti mě se vyřítil pan Charlie na koni, celý od prahu. A mezi tím se ukázalo, že tam důle to je zasypaný tam. Ale Fredy, prosím tě, neber si to tak. My ti ho pověsíme, neboj se. Máš volové další dotazy? Nemá stěhnosti. Můžeš tedy se stoupit, Joe. Odročuji jednání na 15:00 odpolední. Přísahám, že budu mluvit pravdu, nic než pravdu a jen pravdu. K tomu mi dopomáhej. Uveďte své jméno. Charles Edward Smith. Popište události noci před výbuchem. No jasně, hledím si takhle svýho, u stolu v rohu salonu, když najednou ke mně přišel Orwell, což mi přišlo dost podezřelé, protože na mě nepluvil od té doby, co jsem mu prodal ten oslovený důl. Vy se tady předevšem přiznáváte, že jste Orwellovi prodal oslovený důl? A proč ne? Vy to viděl každý malý dítě, že ten důl je vesený. I Orwell to viděl. Černý, proč ho vlastně kupoval? Třeba, aby tam zašel ty zlatý cihly, z těch dosenských banky, jak byl ukradený. Maminka. Stělnosti, vzhledem k tomu, že se ty cihly stále ještě nenašly, žádám o vyškrtnutí ze záznamu. Zamítá se. Pokračuj, bratře. No a pak, Orwell navrhl, abychom si dali partičku karet. A dál to bylo, jak řekl Stein, že jo. Sejmali jsme se, nabili jsme se a dohodli se, že se v 6 ráno sejdeme před tohle. A sešli? Jo, i ne. Popište tady porotě, co se stalo, když jste ráno přijal k dolu. No, když jsem tam blížil, no, tak oni někdo vystřelil. Někdo? No asi Orwell, nikdo jiný tam snad nebyl, ne? Jaká škoda, nějaký ten zvědek by se vám hodil, co? Teda jo. No a pak já šel k zemi, kum se mi splašil, začal vyhazovat zadníma, asi zavadilo ten dynamit, co tam byl nastražený a celý to bouchlo. On to tam totiž Orwell taky nanafičil, dost mizerně. Na rýba. Pokračuj, pak.
já jsem chtěl jenom říct, že narafičit takový rýmu tak, aby to nikdo nepoznal. To se musí umět! Ale to vy neumíte, že ne? Já pak bych to neuměl. Jsem to dělal nejvíc stokrát, jsem přece důlní inženýr. Další mlčka. Kdy máš ještě nějaké důkazy? Ne, v těhodnosti. Skončil jsem. Tak jsem myslím. Děkuji v silnosti. Pane Smysi, co jste dělal mezi odchodem ze salonu a příjezdem do dolu? Nepamatuji se? Jo, nepamatujete? No tak v tom případě dovolte, abych vám osvěžil paměť. Dopotáčel jste se k zahradě kazatele Orwella a přelezl jste plot. A nesnažte se mi to popírat. Máme více rozsvětů. No, když myslíte... Pane Smysi, tady nejde o to, co si myslím já. Tady jde o to, jak a proč jste zastřelil a následně zasypal kazatele Orwella v dole. Co jste učinil po té, co jste vlezl na té zahrady? Usnul se! Ticho bude. Hele, kluku, jestli mi tady budeš lhát pod přístavou, nechám tě pověsit a taky zavřít. Málo na placi hodnosti. Já jsem tam vážně usnul. A sám? Co tohle co má být za otázku? Taky by mě to zajímalo, Frede. Hele, pamatuj, tohle je slušnej soud. Už mě fakt čteš. Omlouvám se z těhodnosti, pouze jsem se tady obžalovaného chtěl zeptat, jestli ho náhodou v té zahradě nikdo neviděl spát. No. Dej si na mě bacha, Frede. A ty, chlapče, odpověz na otázku. A dobře si to rozmyslí. Já... Byl jsem tam, no, byl jsem tam úplně sám. Kupte si noviny, dáskáče stále ve hře, s kým byl smysl před vraždou, milionová odměna za dasnovského ukryče, prezident dnes podepisuje mezistátní dohodu, paměně. Dospěla porota k usnesení. Na zvědomosti. Obžalovaný nech povstane. Nalézáme obžalovaného Charlesa Edwarda Smise. Dobrý večer, dámy a pánové. Dovolte mi se představit. Jsem Orwell McCormick. A jsem údajný bankovní lupič. Prý jsem zavražděn. A někdo by řekl, že zaslouží. Ale někdo to také odnes musí, myslíte. Tady Charlie mě prý zastřelil. A narapičil výbuch to. Věříte tomu? Nechám to na vás. Dostane Charlie pro vás. Nebo nedostane. To si zvědlám. Nechám vás hlasovat. Kdo z vás si myslí, že Charlie pro vás dostane, zvedněte ruku. Kdo z vás si myslí, že Charlie pro vás nedostane, hlasujte prosím teď. Vynikající, velice slyšený. Takže Charlie pro vás nedostane. Prvé. Nalézáme obžalovaného Charlesa Edwarda Smise, vinného z vraždy. Zastavte soud! Co to je? Co to má být? Zastavte soud! Charlie je nevinen. Byl celou noc u mne. Cože? Byli to? No, byl jsi přece u mne. Veselá doba přiznala barvu. Smis prošel viny. Prezident!
poslem svého národu do vlasti si dovolila lord Orvel McOrvel uzvat na večeři manželé Vitu a Charlese Smithovi. Večeře se koná 26. listopadu 1925 v rodinném síle Heiter Mensch do Osnice. Večerní oblečení žádám s přátelským pozdravem lord Orvel McOrvel. P.S. RSVP se nepřijímá. Přijďte, jestli víte, co je pro vás to. Sakra, já to tušila. To čert může byl tady dlužný. Na oslavu svého návratu do vlasti vítej doma, drahoušku. Rita. To jde. To jde, přijď ukážit nahoru. To jde. To jde, kde se toulá. Manžel, chtěla bys jim zkontroloval účty. Jak nudné. No bohužel, jsi to má povinnost. Konec konců jsem jeho učitní. A nemluvě o tom. Další? Zvedli nám na úkol, že ještě nějaké kníže? Tak to pokryje. Tak to vyber. A pošli to ale bacha, aby na to nepřišel čáví. A teď mi dobře poslouchej. Zaneseš to do síla lorda McCordela a dáš to jeho majordomu Joe'ovi. Ať mu to dá odpoledne ke kávě, ano? A k tomu. To ještě... Tohle... Snad to není. Tak, moc vytáhej, uspěš si. Musí to dostat ještě dnes. Rozumíš? Nepopleteš to? Spolehni se. Poplete to. Thank you.
může dělat na pokoce. Čo? Ty mi tady špekuješ? Vidím, Riko, ty se ale vůbec nezměnila. Ale čo? Jak se já radši nepomáš? To je ale nadělení, co? Ale čo, nedělej, že nejdeš po sebe. To by šlo vždycky o prachní. Čo, dobrý brzej. Ale mohle či za ruce. A vy to mi se dovolá nechce. Ale, no tak víš co? Tak to mě musel se zrovna nechce držet, ty asi jich zasudy. To ti myslíš? Já mám taky problém. To už je dávno taky promlčený, ale. Ale, ale. Bez tady hlavěčka se přivá přístavná k tomu šli. A vražda? Už štupleme. A my ho povedíme. Federálně pořád zajímavé, kdo ukradl ty zlatý chci, ty dosudský balí. No ale to bys snad měla vědět i ne. Proč já? Pořád paší ten milion, no to je, kdo je najde. Milion? To nechci, nechaj. Mě by spíš zajímali ty zlatíci. 10 milionů rubínců. To jo. To byly časy, pamatuje. Ale na ty si je holka zajít už chuť. A proč já? To nevíš, Orwell prásknul federálu, jak to ráno doopravdy bylo. Mizera. To teda je, že nás hlídá, za nás podezřívá. A ten, kdo to proved, až zkusí udávat někde tu zlata, tak po něm skočí, jak slepí se pokusu. No, a co mu dokáže? Všechno, včetně pokusu o vraždu. Orwell nebe korunní svědek a schrávnou odměnu. A ten, kdo to proved, tak měl jít sedět. No já taky ne, ale řeknu ti, pamatuješ, byli to časy, když jsme s Orwellem dělali ty banky, stejně. Zlatý časy. Hele, ale nás pomůže já teďka vážně. Máte takový plán, že pomůžu. A víte to, tak se šlápám. A když ne? No tak se zhoukneš. Prosím tě. A vůbec se třeba ta vinská žlutka, kam mohla si je dále? Máme to stříle, uspěšně taky mi nejbudou. Rodinné vztahy.
mohl aspoň něco říct? Zapomněl jsem vám paní předat vzkaz. A ty jsi byl kde? Byl jsem vaší paní. No, tak teď už je to jasný. Tak je, to je fantastický málo, co se jak? Ele, ty žiješ! Dobrý večer. A vy jste co za? Jdu se spavit s Lečubem. Schovám u pana Orvela. Schovávka? Jak originální dřív. Jsme tomu říkali jinak. Jako ty seš fakt mrka pohledání. Má prostor řeká žena Rita, její sestra Ale a můj učení. To cenuje vašim službám. Betty, těší mě. A mohla byste nám, slečnou Betty, jste kdokoliv, říci, kde je strůjce tohoto radostného rodinného setkání? Strýčkovi nebylo dobře, ale doufá, že po večeři už bude moci přijít do... A tak pan Lopoldo se nás pozve na večeři. To je vlastně skutku originální. A co tady tady máme dělat, ne? No, strýček vám posílá dopis. Děkuji, člověk. Drahá znovu nalezená rodina. Předem se omlouvám všem, komu můj návrat mezi živé způsobil nepříjemný šok. Hlavně tobě, Rito. Jak vidíte, nezahynul jsem do legálu. Proč? To vám vysvětlím později. Avšak po výbuchu jsem využil situace a zmizel. Počestný život kratatele mě omrzel, čárky mě chtěl udat federálu a se vším úctou, Rito. Tvoje paření bych stejně asi nepřežil. Dlouho jsem cestoval po světě se svým věrným Joem a schovankou Betty. Nyní se však vracím domů. Rito, ty víš proč. Čárky, ty si radši sedni. Tedy stručně. S Ritou jsem při večer naší svatby uzavřel smlouvu. Mimochodem, Rito, už ji nehledej. Smlouva je uložena v trezoru pánce a v ní stojí, že pokud jeden partner záhadně zmizí, nenabude druhý po dobu 20 let vlastnictví společného majetku. Správně, Charlie. Ten dům, co zvyžinil spolu s Ritou, je de facto z polovičky můj. A teď dávej pozor. Navíc je střeživší partner povinen po dobu 20 let dávat stranou 50%, to je polovinu části čistých výnosů z výše zmíněného majetku proti znovu objevení zmizelého partnera. Tak si to spočítej, kamaráde, kolik mi dlužíš a pak si fakt sedí. Thank you.
Ale možná, že by to chtěl vědět ty Charlie.
Já nic vědět nechci. Jasně, to se chce mít ty. Ale na to se nejvazná. Ta je schopná jít přes mrtvoli. Mou, tvou a i tu Orvelovou. Aby dostala se. A to je co? No, tak to umí se stříčí nikdy ne. A když to zjistí, tak už bývá pozdě. Stříček Orvel je stále indisponován. Budeme muset začít bez něho. Ten stříček Orvel stále chrápe. Joe! K vašim službám, slečno. Chcete mi trochu dávat, prosím? Zajisté, slečno. Joe, skoč sem, Joe, skoč tam, Joe, zavak střelíček, Joe, přijde z večeří. Ale řeknu vám, když je potřeba pomoct, to ani náhodou. Je to stejně nevrání náhodou. Prosím, ty stolo. Jak to násle? Rita se jde celou večeři, nespustila nahy. Hele, hádat se můžeme, až budou peníze naše.
Snad moje, ne? Jasně, že tvé. Já jsem tvůj. Od první chvíli na lodici jsem tě spatřil. To bylo krásné. Byl jsi ten nejkrásnější krupiér. A ty jsi byla tou nejkrásnější servírkou. Ty orla jsi to kouzla. Ten špek s bazénem nám spolkl i s navijákem. Potom, co si ho tam strčil? Potom, co si ho vytáhla? Bylo? Nevím. Někde mám pocit, že mě Rita sleduje. A proč jako? Je dost chytrá na to, aby si dala dohromady, že mě tím Orwell nastrčil jako špiona. No, a ty jsi stihnul vyluxovat tam tak, co? No, moc už toho tam nezbylo. Trápí mě svědomí. Orwell byl hodně. Na to teď není čas. Rita si s tou lahví dala sama do oprávky. Už ti Orwell ukázal závěr. Dnes ráno. Všechno zdědím já. Jen když se objeví před půlnocí. Naštěstí ve smlouvě není psáno, že se musí objevit živý. Tak ho ne. Ať to máme za sebou. Podlej zákazník. Slizky, já nám to spočítám. No to je ale pomro, tohle to. Nás zvone? Jinak, konečně.
tenis? Ženská, jaký já tě miluju. A miluješ jí nebo ten její dům? To neposlouchej, mě to vidět, já už nevěřím nikomu. Ani tobě, ty prospěcháři. Zlodějko! Vidím, že já přistávám. Ty moje vytrkánko. To jste na řekl správně. Zabila Orwell. Ale prosím mě, to se byl ty. Chtěl jsi to narafičit jako sebevraždu, co? No někde, tady bude. Poslala jsi to otrávenou láhev Orwellu. Měl jsem jí dát džůr. Já vím, že ne. A tady je důkaz. A takhle to nebylo. A takhle to dopadlo. Ale tu otrávenou láhev mu poslala, viděl jsem jí, jak tam sype. Prosím mě, tam žádný jed není. Tak to dokáž. Dobře, tak ráže. No Rito, ne! Takové štěstí ani mne, ani vás nepotká. Rito, nech toho divadla. Ty mizero, ty jsi tam dal a odocit. Zase se jde dostat. Můžu bych se k někdo vysvětlit, co se tady vlastně děje? Pochybuji, ale pokusím. Joe a Rita se domluvili, že mě do půlnoci ustí. Ale znamení byla utáhávání hudbou. Přinesl jí to i zprávě. Uspávací koktejl. Mě měl namíchat Joe. Já jsem nic nedostal. No samozřejmě, protože si zrovna kradl lžičky v komoře. Tu láhev jsem převzal já. A když toto uviděl, tak splanikal. A poplet to. Přesně tak. Nasypal prášek do hudu. Taková škoda, musel jsem to vylej. Ale naplnil jsem láhev octem. A pak jsem s pobavením pozoroval poklesky svých hostů. A můžeš nám prosím tě vysvětlit, čemu byla celá tahle ta komedie? No taky se zbavil, to jsem rád. Konec konců jste jeden větší podrazák než druhý. Ale někomu své peníze zanechat musí. A proto jsem napsal tuto, jestli najdu, novou závěr. Já Orwell ze státu Aljaš. Sa zdravé mysli i těla zanechává veškeré své mění. Můžete mě říct, proč se vůbec snažím? Tam mimo brzy.
Znáš ty jeho pitomý kanadský žertíky. Tak tenhle mu obzvláště nevyšel. No, tenhle obzvláště. Vážení diváci, ještě jednou přerušuji naši hru, i vaši teda. Teď máte veškeré předpoklady k tomu, abyste odhalili pachatele. Ale dříve, než tak učiním, udělám si malou rekapitulaci. Moje finalita. Jen co se na ta brka musí dala mého brána. Joe, můj věrný sluha Joe, má na mě pivku už pro dobře střelovní kvůli. To. Lumpe, už jsi mě chtěl jednou urtit. Bebe nic nedostane, nic nezlí. Charlie vyženil jak moji vdovu, tak i ty miliony i ten dům. Elaine, krásná Elaine, nemá ani důvod, ani příležitost, což samo o sobě velice podezřelé. Tak, a prosím tě, světla a reci šak. My tady máme nějakou záležitost. Tak vážení diváci, tak co myslíte? To je náš tak. Dáváme masla. Zkusíme. Tak kdo si myslí, že to je Rita? A zvedne ruku teď. Kdo z vás si myslí, že je to Charlie? A zvedne ruku teď. Nyní. Kdo z vás si myslí, že to je Joe? Ať hlasuje teď. Kdo z vás si myslí, že to je Betty? A zvedne ruku teď. Kdo z vás když si myslí, že je to Todd, tak bude tady k sakru někdo hlasovat. Tak, pardon. A kdo z vás si myslí, že je to Elaine, prosím, hlasujte. Jelikož jste se skoro všichni zdrželi hlasování, tak určím toho vrha já. Byl to Charlie, je to moje vrha. Takže, herci, pojďte na konečně nezdechnete. Mlč! Stričko Orwelle, já jsem tak ráda, že jste zase na šivu. Co kdybychom si sedli a celé to nedorozumění si vysvětlili? Potráda nedokáte, musím. A jak to, pane, že stále žijete? Joe, ty bys mezi touhle proradnou bandou nechala mluvit. Tak během večeře jsem tam dal slepé náboje. Inu, dovolím si malé věci. Moje závěr zmizela. Předpokládám, že jí má vrah. Navrhuji osobní prohlídky. To je nedůstojné. A nechat po sobě střílet je důstojné. Upozorňuji, že tyhle náboje jsou osé. Tak, prohlídky. Joe, ty také. To jsem to pracoval. Ale, důkazy se mají likvidovat hned ne až za 5 minut. Tak, kamaráde. Teď kápni božskou prostě. Už pak to není naprosto jasné. Podívá se v tom ztrácí. Nic neříkej. Ty v tom jedeš také. A pojď se, ty mě nežij. A sedm.
potřebovala pomoc. Závišlo někdo mě vytáhlo oknem ven. Umlouvám se, kazila si legraci, ale musel jsem tě odstranit. To jsou ty vaše kanadské hrtíky. Ale tím si nám asi pomohl. Já jsem vzal metistu, zmenší vystřelil a dál už kolo. Jednoduché říkám, když jsem odkázal, tak jim zažvala, vzal jsem pistolu ze stolu, zmenší jsem pak vystřelil. A rozhodně víš, že to nebylo kvůli tím před manželským smlouvě. A on co ti šlo? No někdo tam venku, co ty? Zlatý cihly z té banky z dosti. A já, tygr. Tak to jsi byla ty, kdo mě tenkrát ráno vzal ty cihly. Přesně tak. Čáří mi řekl ty vaší hánce v salonu a nebo těžký si domyslet, že chceš zrnout ty s těma cihlama. Počkal jsem, až je naložíš, vylezla na voze, práskla bičem a ty za ty cihly zašila. Aha, a kdo po mě střílel? To jsem byl já. Ty. Jasně, chtěl jsem tě zabít a zasypat dole a strhnul si ma za tým acima. A tím na mě Elaine vypouká pod nosem. Díky, že jsi mi to opět. Celá ta léta jsem se nad tím domala, nevěděl jsem. Nemáš zač. A neštěstí byla v mám místo. Tebe jsem trefil jen svýho koděru. Panečku, ten začal jačit kopl do skály a strhl ten sesup a odkryl tu zlatou žilu. To byla ale náhodička. To teda jo. A pak jsem tam udělal válečit jenom, co jakož to důlní inženýr jsem dostal vždy při sobě. Výbuchem jsem tu zatoužil opět a pět. A upaloval mě. Kde tě máme? Pověz. Děl jsem doma. A kdo vlastně tenkrát? Proč jsi tam nebyl tenkrát v tom dole? A nechal se zavalit? Když jsem slyšel dupo tvého koně, vylezl jsem. Pak se ozvala rána, no jsem zase zalezl. No a pak, když ten tvůj pitomej kůň začal jančit, no tak jsem se rozběhl za tím zlodějem. Takže jsi neviděl on? Zlatou žílu? Blázníš? Myslíš, že bych rytě nechal takové ryto? Celá ta léta jsem se toulal sám. Udej. A čekal jsem na první příležitost, abych mohl nabít zpátky svého prvního. Já si plán. No, taky jsi vzala mého vraha, teda prvního vraha údajného. A ty tam, nám teď řekne, kam jsi zažila ty cíly? Ani mě ne. No mě by to teda taky zajímalo. A co je tobě do toho? No, to by se teda divila. Co? Těžíš. Zatýkám tě za to, s obraždou a zakrádem. Ve vězení tu se nedostanou, kam jste zlatý cihly zašila. Nezkusím na to hned, paniše. No, za pokus to stojí. Ty jste se to byla neurobec. Federála, celou večer jsi napála, aby jsi získal to zlatý cihly. Šlo mě jenom o tu odměnu, nesmíš se na mě. Tak mu. Jsi našeřivku? Zdá se vám to bude. Jak to myslíš? Tak máme přece ty zlaté cihly. 2 miliony pro vás, 8 pro mne. To mě neměl udělat. Já se umím dělat. A jim to neumí? 4 a 6. No, zkus to ještě jednou. Dobře, tak 50-50. Fajn, to beru. Tak. Myslím, že bychom se měli rozloučit. No to určitě, ale nezapomínáš ještě na něco. Pravda. No honem, honem, bože. No co ty to stojíš jako tvrdý? Tak, a myslím, že bychom se měli rozloučit. Přeji vám příjemnou zábavu. Neměli bychom nic za nimi. Ale když zvedá se sněhová vánice, daleko nedojdou.
Joe, to ty si vypustil? No. Jako každý večer, pane, stejně už můžu hladit. To ahoj, protože mě připomíná. Nedáme si